ne ty taky oficiálně oceněná pro It was really authentic Chateau d'Yquem 1892 and 96. We proceeded to the recorking process, which means we replaced the old cork with a new one, and we also put a new capsule on the cork to protect it. But we respected the whole shape of the bottle, even the dusty aspect, because those bottles were stored underground. It was the wish of the National Heritage Institute of the Czech Republic not to change anything, but we only changed the upper part of the bottle, meaning the cork itself and the capsule. It benefited from very good conditions of conservation in this old chapel. I think very humid and very cold with the thick walls it has, but also underground. So it preserved also the moisture and the temperature in a very constant way. So I think those were excellent conditions to store a wine and make it age. Na konci války byl tento vinný poklad ukrytý společně s relikviářem svatého Moura v domnění, že se jí brzy vévoda nebo další člen rodu může vyzvednout, ale tomu už nedošlo. A po dramatickém pátrání v roce 1985 byly lahve společně s relikviářem objeveny. Na rozdíl od relikviáře, kterému byla věnována pozornost a který byl zrestaurován, tak tato vína pozornosti unikala. Jejich restaurování se podařilo završit dnešním dnem. Gottes Willen, es ist doch schön, wenn er da ist und gerettet und wenn er entsprechend geehrt wird. Das ist ja ein wunderschönes Ereignis heute. Sonst wäre er ja verkommen. Ich meine, das wäre ja schade um dieses Kulturgut.